prosím o pozornost. Člověk vidí na první dobrou centrálně komponovaný záběry, vidí jakoby nějakou výraznou výtvarnou stylizaci, a protože dneska vlastně někdo takovýmhle způsobem ty filmy moc nedělá, tak se to vlastně hází, že to je buď to Tim Burton, anebo Wes Anderson. Ale ono je vlastně strašně vtipný, že já jsem úplně stejnou stylizaci použil shodou okolností tady ve Zlíně poprvé v roce 2007, protože jsem tady dělal znělku na Zlínský filmový festival o tom, jak jde Steven Spielberg poprvé do kina. A tam je vlastně úplně jako stejná stylizace, kterou jsme použili teď. A to tenkrát Wes Anderson za sebou měl z těch známých filmů vlastně jenom Život pod vodou. A co se týče jako těch záběrů, které jsou komponovaný centrálně, to není výmysl Wesa Andersona. To už dělal třeba Stanley Kubrick, jakože komponoval filmy centrálně. Takže víte co, ono když potom přijdete asi a ten film prezentujete producentům, tak samozřejmě nejjednodušší je říct, no bude to asi něco jako Wes Anderson. Ale nechtěl bych říkat, že jsme vlastně jako ho nějak kopírovali přes příliš, protože on to má mimochodem vymakaný opravdu tu centrálnost a všechny ty své postupy úplně do mrtě a my jsme to nedrželi tak úplně přesně. Ale ty další inspirační zdroje jsou zcela jistě Jindřich Polák, zcela jistě je to pan Lipský. Jsou to pro mě opravdu filmy, na které se snažím navázat, a to jsou filmy, na kterých já jsem vyrostl, jako Šest medvědů s cibulkou, nebo Chobotnice z druhého patra, Lucie postrach ulice. To jsou všechno vlastně jako filmy, kterým já tímhle filmem svým způsobem vzdávám jako dík za to, že můžou za to, že jsem teď kou filmu. Dešť, tady začne padat sníh. Žádný kouzla nejsou, Berte. Já to přece musím vědět, když jsem kouzelník. Když máš doma kouzelníka a byt pod strop narvaný kouzlama, tak už prostě na žádný zázrak nevěříš. Nesplněný třetí přání. Ten příběh bude nejlíp fungovat jako stylizace, protože když ten film posuneme do roviny světa nesvěta, tak ten divák bude schopnej vnímat v podstatě čistotu té bajky. Kdybychom to dělali jako film ze současnosti, tak přesně tam budou lidi říkat, hele, takhle jako spolu mladí lidi nemluvěj a když si vezmou mobil a zavolaj si, přece ne, tak jako se nemusí scházet. Ale vlastně jako tím, že máme ty mobily, tak my vlastně se už nepotkáváme. My si vlastně voláme a spousta těch věcí se řeší opravdu virtuálně. No a ten film by vlastně v podstatě jako nebylo moc o čem točit potom. No, Jitka Šančarová, ta byla úplně první, jako o kom jsem věděl, že jí chci. A to bylo tak, že vlastně když jsme se nějak dohodli, že ten film opravdu budeme dělat, když Honza Maxa jako producent to vlastně v podstatě prosadil v České televizi, tak já jsem říkal Honzovi od začátku, hele, já vím úplně přesně, jako kdo bude hrát tu maminku. A protože my jsme s Jitkou Čvančarovou spolupracovali před dávnými lety na seriálu Dokonalý svět. A od té doby jsme spolu bohužel jako nikdy na něčem nespolupracovali. Tak jsem byl šťastný, že opravdu konečně můžeme najít něco, co je šťavnatý a co nás oba dva bude bavit, protože já Jitku pokládám za báječnou jako komediální herečku. Ty děti, to je největší problém vždycky, že jo? Protože ono jako těch Eliotů z E.T. opravdu jako moc neběhá, jo? A my jsme měli opravdu několika kolovej casting, jak v Čechách, tak na Slovensku. A ono to je opravdu obtížné, protože tam jsou obrovský party, které nejsou jenom jako o nějaký, já nevím, jak to říct, jako karikatuře. To jsou opravdu postavy, které mají opravdu vnitřní jako duševní pochody. A jsou tam opravdu velmi vypjaté scény. A teď nebavím se jenom o scénách jako fyzicky náročných, ale hlavně o psychologických scénách. Takže jsem věděl, že jestli se nám nepovede vybrat ty herce správně, tak ten divák s tím filmem nepůjde. A rok a půl jsme se opravdu bavili, kameraman, výtvarník Ondřej Lipenský, je to jeho debut, jo. To je vlastně jako, to je první film, který Ondřej Lipenský jako architekt vydělá samostatně a je to teda neuvěřitelný, jaký kus práce odvedl. Stáňa Šlosirová, kostýmní výtvarnice,
a Marek Pilip jako trikovej supervizor z České televize, tak od začátku jsme se spolu opravdu jako bavili a bavili jsme se fakt dlouho. A ten film byl opravdu připravovaný pečlivě a proto v podstatě potom všichni jako věděli přesně, co je čeká, co bude potřeba opravdu vyrobit, co bude potřeba udělat v trikové postprodukci. No a ta druhá věc, o které se mluvili, je to, že hold, jako mám tu kliku, že fakt spolupracuju s lidmi, kteří tu práci dělají za prvý nesmírně rádi a velmi obětavě, až vlastně jako nadřeň svých možností a zároveň tu práci jako umějí udělat. Tak jako proto to vypadá, jak to vypadá. Ta Bosáková rychlodláha je tam vlastně od prvního záběru a má tam několik funkcí. A ta základní funkce, která je ta, proč je to vlastně v prvním záběru, je, aby ten divák okamžitě pochopil, že se nekouká na současnost, že se nekouká na Karlovy Vary, že se kouká na něco, co neexistuje. A je to takhle vlastně právě proto, aby od začátku věděl, že tohle není reálný svět. Ta Bosáková rychlodráha byla ještě v tom příběhu spojená jinak s tím Bosákem a mělo to být vlastně tak, že ona totiž neměla být takhle cool. Ona měla být v podstatě jako, že se zadrhává, že vlastně jako se z ní kouří, že rozděluje to město vlastně na zámek a podzámčí a vlastně úplně blbě přetíná charakter toho města a vlastně to město ruší úplně strašným způsobem. Je vlastně jako nevzhledná a demonstruje to jenom to, že ten Bosák vlastně v podstatě to měl být jako jeden z jeho projektů, který vlastně jako by tomu městu přináší jako teď vám Bosák přinesl rychlodráhu, ale v podstatě ta rychlodráha to město jako ničí. A mělo to vlastně podporovat tu postavu toho Bosáka, mělo to podporovat to, jakoby, že ten Bosák je opravdu poměrně jako gauner. Jenomže, dokonce jsme tam měli scénu, ve které mimochodem hrál pan scénárista, který vybíhá ze svého krámku, který se celý klepe a všechno padá na zem a otáčí se na tu rychlodráhu do té vejšky a volá zatracená Bosáková rychlodráha. A bohužel za prvý to padlo pod stůl kvůli střihu a za druhý tam máme bohužel jedinou výtku, zase já, a to je to, že my jsme se opravdu ne úplně dobře domluvili právě s trikovým oddělením o funkci té dráhy, takže to dopadlo takhle na půl. Nad všema složkama filmu jako režisér máte kontrolu, nad hudbou kontrolu moc nemáte. To je tak, že hudba se napíše a buď se líbí, nebo se nelíbí. A David Solař, který má mimochodem Českýho lva za hudbu k filmu Fair Play, mi byl doporučený Ondřejem Brzobohatým, s kterým jsem předtím dělal hudbu k svým předchozím filmům. A Ondra neměl čas, tak mi říkal, hele, mám tady kamaráda a byla to skvělá volba. A ten David nad tím strávil jako obrovské množství času. Je to přesně jedna z těch osob, která opravdu fakt ten film povýšila pro svoji zapálenost a pro tu lásku k tomu filmu. A složil hudbu, která tomu filmu dala srdce a duši, podle mýho názoru. Přání, kouzelnej dědečku. Ale každý jen jednou. Nechť, tady začne padat sníh. To jsem ještě nezažil. Žádný kouzelný přání na nás neskoušej. Takže je to pravda. Taková lumpárna! Prosím o pozornost.